Vážení diváci a milí posluchači, dovolte, abych vás přivítal u dalšího dílu československého nemovitostního podcastu. A tentokrát na téma nákupy nemovitostí a výkupy jako takové. No a už tady mám s sebou našeho hosta Marka Cifra. To je člověk, který sám o sobě říká, že je to nákupčí nemovitostí. Na tom trhu, tak když jsme se bavili, tak říkal, že v podstatě si o tu plného dětství, protože rodina tak podniká v nemovitostech, podniká v stavebnictví, ale já možná nechám tebe, aby se lépe představil divákům. Tak jo, ahoj Kubo, ahoj diváci. A není to, že rodina podniká v nemovitostech, ale otec má stavební firmu. To jsem se narodil ze s cihlou za uchem, taková ta dětská klasika. Hrál jsem si na písku s báhříkama a byl jsem k tomu tak nějak jako jeden celý život. Samozřejmě stavební vzdělání a tak dále. A až tady v Brně jsem přešel z té strany výstavby do strany obchodu, kdy jsem zjistil, že vlastně to není o tom, jenom skládat cihlu k cihle, ale i do ty cihlu musí koupit, prodat, někoho tam jako usadit a vymyslet celou tu jako strukturu toho, toho podnikání. Uh, to je asi ten přesun. A tady tu druhou část, tak jsem nějakých šest let od roku 2017, 16-17. Ty to zmiňuješ jako druhou část. Co to vlastně znamená nákupčí nemovitostí? Nákupčí nemovitostí je člověk, který dokáže servisovat uh, potřeby Různých klientů, primárně investorů, co chtějí vstoupit do nemovitostí, a ať, už, ať už přímým nákupem nemovitosti, nebo se podílet na nějakém developerském projektu, nebo na nějakém fondu, který financuje developerské projekty. A taky to je samozřejmě retail, ve smyslu toho, že poptávka zní: chceme koupit domeček v této lokalitě, ale na trhu jako v té veřejné nabídce nic není, tak ukaž, co máš pod kloboukem. A já pod kloboukem vždycky něco mám. V Neveřejné nabídce. Neveřejná nabídka. Jak se, jak se člověk dostane k takové neveřejné nabídce? No, uh, z okolností týden zpátky si měl zajímavou schůzku s takovou začínající developerskou skupinou hmm. na hodně řeší otázku jako nákupu nemovitostí a chtěli na nějakou zkratku. A já říkám, dívejte, ta zkrátka není. Mě trvalo pět let, než jsem si vybudoval nějaké kanály, aby to ke mně chodilo tak nějak samo. To znamená bavit se s lidma, aby věděli, co dělám, že zprostředovávám nákupy zájmovým skupinám, investorům a retailů, co chtějí někde let. A je to prostě o té práci, o tom čase, co tomu věnuješ. No. Hmm. Jde to urychlit, nějaké kampaně a tak dále, o tom si budeme třeba bavit jako později. Ale asi není zkrátka. A pro spoustu lidí je právě lepší najít si někoho, kdo už v tom oboru je. Mm -hmm, mm -hmm. A v zásadě já bych řekl, že ten můj brand nákupčí nemovitostí v určitém slova smyslu kopíruje Ameriku, kde je úplně běžné, že prostě lidi mají svého real estate buyer agenta. Prostě mm -hmm. člověka, který zastupuje tu stranu kupující. Mm -hmm. uh, je real estate buyer agent něco jiného, než standardní realitní makléř? Extrémně jiného. Nechci se pouštět jako hned ze startu do realitních makléřů, ale realitní makléř tady je taková entita uprostřed všeho, která má v tom obchodu nějaký svůj vlastní prospěch a pracuje s oběma stranama. V zahraničí ve více státech, ne pouze Amerika, je to spíš jako standard, že v tom obchodu se potkají zástupci obou stran, spolu jednají, vymyslí ten obchod, domoví podmínky a pak to nechají podepsat ty klienty. Hmm, a to mi tady jako trošku chybí. A je to dáno tím, že tady byla taková situace na trhu, kdy. Poptávka byla násoběně větší než nabídka, tak lidi ani nemohli ojednat o těch podmínkách. Nebavím se o nějaké slevě skupní ceny, bavím se o nějaké splatnosti, vybavení, vyklízení a tak dále. Teď to bylo tak, že prostě prodávající a rádi ti maklé jako řekli, je to takhle? Nechceš? Nazdar, dalších 50 v pořadí. Uh, teď je situace úplně opačná a už se dá jako jednat o těch podmínkách velice krásně a jdou už vyjednat i velké slevy. Dobře, že tady o tomhle mluvíš, protože já jsem si na tenhle podcast připravil aktuální statistiku, ať se můžeme bavit o konkrétních číslech na tom trhu, konkrétně to teda statistika i dnes reality, o vývoji trhu s nemovitostmi zbyty tady v jeho kraji. Já když se podívám na meziroční srovnání nákupní ceny malých bytů, bavíme se o jednakákáčkách, tak tam ten nárůst je zhruba o nějakých 28% v letech 2019 až 2020. 2020 až 2021, tak ten nárůst zase je někde okolo až třeba 30%. Teď za tento rok, do října tohoto roku, tak vnímáme, že je pokles asi o 5,3 na té ceně. Nicméně, to, co já třeba i bych vnímal, a vnímal bych třeba z médií, a vnímal bych z toho trhu jako takového, když se bavím s těmi realitními makléři, ale obecně, jaká je ta nálada na tom trhu, tak bych čekal, že ta statistika bude ještě třeba mnohem horší. Co si o tom myslíš? 5,3 je hloupost. Realita je 20, 25. A... Podívejme se do světa. Amerika přecenila nemovitostí o 14%, Německo 15%, Británie o 15%. Máme tady prostě první obrovské problémy v realitních fondech a v Česku si hrajeme na to, všechno je v klidu, nic se neděje, slevy není potřeba dávat. Mm -hmm. A je to zase dáno tím systémem a nějakou českou naturou. A já to přirovnám. Kdybychom byli na burze, elektronické burze, tak se dá nějaká cena a řekne ten algoritmus, dám a pánové kdo nabídne tuhle cenu. Nikdo ji nenabídne, cena jde dolů. Opět vyhlásí tu cenu, nikdo ji nechce akceptovat, cena jde dolů. Je to automatické a to se děje každou sekundu, a proto jsou ty pohyby na těch burzách. Uh, tady je ten arbitr, ten algoritmus, jsou rádi ti makléři. Uh, ti nejsou úplně rychlejší, jsou motivovaní svojí nějakou provizí. Uh, a to nehážu jako na jejich hlavu, to je i o tom, že lidi prostě vidí, a to je ten problém, co řešíme. Ty mm -hmm. říkáš přesně, i dnes.cz mě zajímá zápis na katastru. A já si stahuji data z katastru a tam vidím ty reálné kupní ceny. To, že se něco inzeruje za 8 milionů už půl roku, je nesmysl. To se za tolik neprodá. Buď levní, nebo tam budou dalších prostě pět let. Ale někdo na ceně nemovitost podívá se, co se aktuálně nabízí, a tohle má jako nějakou srovnavací hladinu. A když se o tom jako bavíme velice otevřeně, a říkám to všem klientům, nenakupovat seďme na penězích, počkejme si na druhý kvartál příštího roku, kde už se jako projeví výraznější ekonomické problémy, první insolvence, nějaká větší vlna propouštění, protože ta doba, která tady byla a teprve bude, není úplně jako jednoduchá. Mm -hmm. A tam budou ty příležitosti k nákupu. Takže teď koupí něco za inzerovanou cenu, taky je s dovolením jako hloupost. Mm -hmm. Pokud teďka něco kupovat, tak přijít a na rovnou si říct, hele, dívejte se, mám zájem, mám hotovost nebo mám zajištěné financování, ale prostě cena bude taková tady tu statistiku co zveřejnili ty reality i dnes tak to vychází i třeba z cenových má vychází to třeba z portálu Valuo a podobně hmm. to znamená ale tam já vnímám velký problém v tom, že často to nejsou právě ceny za které se prodalo, ale jsou to ceny za které se inzeruje a v případě toho, že pořád kupující, pardon, prodávající, tak mají ty dolárky v očích a očekávají, že tu, cenu, že tu nemovitost prodají za stejnou cenu, jako byla minulý rok, někdy třeba, já nevím, klidně na konci roku, tak už zkrátka to takhle nebude. No, a musí přistoupit na, na trošku jiné podmínky. Problém je v tom, že ten jako český realitní trh je extrémní v tom, že jsme všichni vychovávaní vlastnit. Vlastní nemovitost, to je ten klíč. Nájem, prostě neodchází peníze každý měsíc. A proto ten trh není tak pružný jako všude jinde. Tady můj odhad je to nějaká spekulace, na kterou sázím peníze své i svých klientů ve výsledku. Uh, ta srovnávací hladina v té veřejné inzerci bude pořád stejná, bude lehce fluktuovat procentičko dolů nahoru a pak najednou to všem dojde, ty jo. My už jsme to fakt půl roku neprodali. Takže hmm. Buď ten prodej stáhneme, nebo ho začneme slevňovat. A najednou to bude ty, jo, oni jsou levnější, musí být ještě levnější. Tak přijde v jeden okamžik taková ta jako likvidační kaskáda, kde bude možnost jako nakoupit. Hmm. V rámci skupiny máme spoustu klientů, kteří se na nás třeba ozývají právě s tím, že už třeba půl roku nebo tři čtvrtě roku tu nemovitost mají v inzerci. Hmm. Používají takovou tu salámovou metodu, kdy jo, jo, každý jo. měsíc kousek ukrajují mm -hmm. z té ceny. Postovečce, postovečce. Po Jenom aby to moc nebolelo, protože tak. pořád se na to musí udělat minimálně 100% marže. <laughs> <laughs> Nicméně, okay. jak když ještě řeknu jednu statistiku, která mě třeba osobně zaujala, a je to zase nějaké srovnání toho Jumorovského kraje, tak jak když se podívám na meziroční eh, nárůst nabídek, v inzerci nemovitostí a budu se dívat na říjen 2021, tak ten meziroční nárůst, respektive řekněme až pokles, a budu se dívat na čistě Brno město, tak mhm. byl o 29% pokles oproti tomu předchozímu roku. To tady jde opravdu vidět, že to byla taková ta zlatá nemovitostní horečka, mhm. kde prostě se kupovalo, co bylo. Byly lokality, kdy to bylo ještě, ještě razantnější, ten pokles. Jo. Třeba Vyškov, tady mám, tak ten pokles o 41% v rámci, mm -hmm. té v rámci té nabídky. To znamená, opravdu v ten moment, při současných stavech i úrokových sazeb, na to, jak byly málo nákladné peníze, tak prostě se, se kupovalo, co se dalo. Jaká to byla krásná doba. Byla to krásná doba. Třeba se toho ještě dožijeme. Uh, No, to je, to je zajímavé, jak dlouho vlastně budou trvat ty ekonomické cykly. Ale to, co já jsem chtěl říct, tak když se teď podíváme na říjen 2022, uhum. tak uh, představ si, že třeba v Brně městě, tak ten nárůst těch nabídek je o 132 uh, A když se potom podívám zpátky na ten Vyškov, který jsem zmiňoval, tak ten je o 302 nárůst té nabídky. Já ti řeknu konkrétní čísla. Na... S okolností měl jsem nějaký videorozhovor, kdy to bylo 23. února tohoto roku. Bylo to den před tou jako válkou, která přišla. To jsme se bavili, že Putin nic neudělá, že to bude v pohodě, že je straší. <laughs> Měli jsme se, mm -hmm. ale vrátím se ještě třeba do listopadu minulého roku, už tenkrát jsem říkal, ty děcka, jako letí to nahoru strašně rychle, tady dojde dech, A teďka prodáváte všechno, jako co můžete za vysněné ceny, ale pojďme se všichni připravovat na dobu, kdy bude potřeba lákat i kupující, naučit mm -hmm. se s tím pracovat, jo. že to nebude chodit samo, bude potřeba nějaká snaha, nějaké náklady navíc. Hmm. Když jsme se o tom bavili v březnu znova, říkám, mám tady takový nepříjemný trend. Já si nepamatuju, kdybych v Brně viděl v nabídce 800 bytů najednou. Vždycky bylo tak třeba 250, 300. Hmm. A to se denně, týdně se prodával 50, 60. Jo. na konci července říkám, ty tisíc bytů na více, jako to už je jako docela dost, tady fakt nebylo od roku 2017. Teď, k dnešnímu dnu, tak to je nějaký 2300 bytů. Mm -hmm. jaké, jaké, ty byty my si myslíš, že nejvíc trpí na poklesu té ceny? z mé aktuální zkušenosti, no pokles ceny, tady se nebavíš o poklesu ceny. A... Není to o nějaké statistice, jaká je cena, a kolik se to prodalo. Mě zajímá i statistika, jaký je trafik na těch serverech, typu S-Reality i dnes. Mm -hmm. Stalo se to, že lidi vůbec nechodí na S-Reality. Oni mm -hmm. mají desetiprocentní trafik. To znamená, že spousta lidí už zdala tu myšlenku vůbec jako hledat nemovitost. Už mm -hmm. ani nebaví brouzdat data a zjišťovat, jestli za nějakou cenu něco najdou. Prostě ne, vzdali to a napadli tu spíš své požadavky o větší mydlení. Mm -hmm. To je ta tragédie. Mm, ohledně nemovitostí prodává se low cost a prodává se high-end luxus. To je má zkušenost, prostě být za 15 milionů se vkářů. Mm -hmm. Měli zájem. Je to, je, to zv, je to zvláštní, tady já, když jsem četl tu statistiku, tak nejvíc utrpěli právě ty nejmenší byty. Jedna káčka, garzonky, který si, který si myslím, že naopak byly jako eh, nejvíc nastřelný na té ceně. Jo? Protože Přesně proto. Jsou, jsou jednoduše prodatelní za eh, jakoby nej, nejlevnější peníze a mají největší cílovku. Můžou to být nějaké startovací bydlení, hmm. pro, může to být bydlení pro studenty, na pronájem, investiční bydlení, je to hromada. Prostě může to být několik způsobů toho využití a pak ti majitele prostě tohle je ten typ nemovitosti, který se nejčastěji koupí. Pak třeba už ty luxusní, ty high-endové nemovitosti, tam už tu cílovku máš nižší. U těch jedna KK popsal přesně, co je, co je ta tragédie. Reálný příklad, kamarád v roce 2016 koupil bystrci pěkné jedna KK za milion 600. Řešili jsme nějaký prodej, nebo se mě ptá, ale mám to prodávat, jaká by byla cena? Mm -hmm. Říkám, ty jo, jako, díval jsem se na to, tohle se prodává za 4-5. On řekl, ty to je blbé, ne, to je moc. To <laughs> nikdo nebude chtít. Neprodal to, dá to pronajímá. A přesně, cílovka, co se týče bydlení, tak jsou studenti, starší lidi, začínající rodinky, řeknu, taková ta jako klientela, která ještě nevybudovala velký příjem. Mm. Mm, a buď to kupovali tihle lidi, ale ti na to neměli za cenu 4 miliony 500, 000, nebo to mohl koupit investor, ale tomu to nevycházelo výnosově. Prostě mm -hmm. za 4 miliony 500 to koupím, pro to za 12, návratnost je 25 let, ale no, ne, nemám zájem. Uh, a i proto teďka tyhle byty zlevňují jako nejvíc, protože investoři to nechtějí kupovat. A ti, co byli chudí mm -hmm. před rokem, tak jsou teď ještě chudší. Takže to dává logiku, že to jo, tak ono na jednu stranu říkáš, že nevybudovali dostatečné příjmy, na druhou stranu to je nemovitost za 4,5 milionu. Jo, to znamená, že ty si vezmeš reálně hypotéku, když ti banka dá mm -hmm. s tvou aktuální bonitou a s tím, že máš našetřených 20%, mm -hmm. tak ty si vezmeš hypotéku s měsíční splátkou, podle mě to bude minimálně kolem 24 tisíc 24 korun. To je velmi negativní téma, ale pojďme <laughs> ten oříšek <laughs> rozlousknout. Jako, za dva roky jsme dohnali tři dekády, tři dekády vývoje v zahraničí. My jsme mm. rozkočili Paříž, Londýn, Berlín a tahle města, kde lidi ani nemají vizi, že by něco koupili. Mm. A když něco koupí, tak mají trojgenerační hypotéku. Byl jsem mm. v Paříži, bavil jsem se jako o tom s chlapíkem, s tím místním, a úplně šťastný, ukazoval svoje tři KK, velikosti našeho jedna KK a říkal, že ho děti už to budou mít placené. Říkám, ty jo, OK, mm. <laughs> to není moc dobré místo na bydlení. Mm. A, ale jako naše generace je mi čerstvých 30. Mm, a řeknu to upřímně, i s mými příjmy, i s přítelkyní, která je jako lékařka, tak jsme o tom řeknu nadprůměrně v naší jako generaci, dovolím si to takhle jako tvrdit. Uh, já nemám tu vizi, že bych kupoval nějaký rodinný dům jako na samotě s vyhlídkou. Hmm. Jako to přijde třeba v nějakých 45 letech. Ta doba, kdy mi rodiče prostě v 21 postavili dům, udělili dvě děti a jsou teďka z toho venku úplně vysmátí, uh, to se nevrátí. Prostě vlastně hmm. to je pryč ty nároky na naší generaci jsou teďka jako obrovské jako z toho finančního hlediska. A tady ten cyklus, co jsme udělali, externí levná hypotéka, teďka nějaká vyšší úroková sazba. Nechci být jako škrohlý, ta, ale ta vysoká úroková sazba tady s bude minimálně tři roky. Jo, souhlasím. Jako třeba naše skupina, tak my odhadujeme, že to bude opravdu 3 čtyři roky, než ten cyklus se trošku jako Trošku vyrovnáno, vrátí zpátky. E, obecně, já si myslím, že už si teďka jako dlouhou dobu nebudeme brát hypotéky kolem 2%. Hmm. Jo, to už je pryč. Když jsem mluvil o kamarádovi, který si kupoval investiční nemovitost 2.16, to si kupoval s hypotékou, tak 1,6 úrok chtěl jsem říct. No. To, je, to, je, to je krásná doba. E, nájemník krásně splácí e, hypotéku bance, ještě ti tam zbývá něco, e, platby SVčka. Hmm energie má napsaný na sebe perfektní. Teď už to dávno takhle nevychází. Dohnali jsme vyspělý svět. Hmm. to, co se tady dělalo posledních deset let, a je to přesně otázka nějaké subvence ekonomiky, levných peněz a tak dále, to fakt jako nebylo normální v toho hlediska toho ekonomického cyklu jako ve světě. To bylo tady prostě zlatý důl. A je to pryč. A teďka musím jenom říct jednu věc. Spousta lidí dosud nepochopila, co se dálně stalo po posledních dvou letech, co se stalo teď, že je potřeba překopat své business modely, že už mm -hmm. nebude fungovat, že koupím prostě vlastně barák jako buy and flip za nějakou cenu, budu na tom půl roku sedět a prodám to o půl milionu dráž. Teďka znám dost lidí, co nakoupil v lednu. Za výhodné ono, peníze, jak ono, to neprodají. Ono, ono, jako určitě buy and flip pořád je možný. Já si myslím, že se o tom ještě budeme bavit. Okay. O tom se ještě určitě pobavíme později. Jo. No, Marku, ty jsi jeden z mála lidí, které znám, kdo žil a žije v nejvyšší budově v České republice. My jsme v ní taky měli kanceláře, my jsme v ní začínali. Myslím si, že spousta firm budovu AZ Tauru v Brně vnímá jako prakticky nejprestižnější lokaci, kde může začít nebo kde může jako provozovat to svoje podnikání. Ale mě zajímá, jak to by se tam žije. Nikdy jsem to nebral jako nějakou prestiž a z nějaké části, řekněme, splnění nějakého snu, který ve mně vznikl, když jsem viděl, když jsem přijel do Brna poprvé na vysokou školu, tak jsem viděl, jak se staví to Betonové torzo. Říkám, wow, vysoká budova v Česku, to tu ještě nebylo. To jo. A byl jsem proaktivní, byl jsem na několika prohlídkách té stavby, říkám, to jo, ty výhledy, tak jednou třeba to by bylo super. Mm -hmm. A Lusko, deset let později, jsem tam a říkám si, wow, to je super. A Měli jsme to štěstí, že ten byt je dobře situovaný, že má výhledy prostě na město, na východ, na západ, jako jeden z mála má terázku a je to nepřenosná zkušenost v tom smyslu, že sedíš večer u okna, vychází ten měsíc, probudíš se a on zapadá, vychází slunce na druhé straně a pořád se něco děje, ty výhledy jsou jako úžasné, je to skvělé. A, ale to, co mě to jako naučilo, ty dva roky jako fázetku, tak je nějaké přemýšlení nad prostorem. Zjistil hmm. jsem, že jako nepotřebujeme jako obrovský 100 metrový byt, prostě to kákáčko má 55 metrů. Tam se člověk jako v kuchyni fakt jako naběhá. A zjistil jsem, že i ten výhled, ty moje sny, že budu mít někde prostě bydlení na samotě s obrovským jako výhledem do prostoru, to není jako to, co dělá ten domov. Je to, to jak to máš zařízeno, jak se cítíš, hmm. a je to ten rozpor mezi nějakou útulností a nějakou pompézností. A zjistil, že já jsem spíš ten jako útulný člověk. Takže já jsem byl předtím jako v jedna kákáčku Bystrci, Právě u toho kamaráda. <laughs> to bylo super. Uh, a bylo to super, jako, jako útulné. A najednou ten skok byl jako velký. Uh, takže jsou tam nějaké byty k pronájmu. Doporučuju všem to zkusit jako jednou za život ve smyslu, wow, byl jsem tam a bylo to super. To jsou ty pozitivní věci, ty jako negativní je to lokalita. Hmm. Je to lokalita. Na kanceláře super, jako na bydlení všude dojíždíš. Uh, nejbližší zmrzka, kterou můžeš koupit, je v Hornbachu. <laughs> Ale mimochodem to je skvělé za ty peníze, to mají jako vedlejší produkt, takže zmrzka zopočná za 20, doporučuji Hornbach. Uh, a potom je to o tom, jaké potkáváš lidi. Nepotkáváš jako sousedy, jakože vyloženě z kamarádské vztahy, ale jsou tam jako přesně zaměstnanci, typické jako finanční, finanční poradci. Mm -hmm. To jdeš jako do fitka, jdeš na bench a první co, ty jo, kámo, nepotřebuješ úrazovku. <laughs> jako, jako fakt běžné jako, situace se tam jako dějou. Mě, Takže... mě, mě by zajímalo, jak jsi tom fitku cvičil, prosím tě, že jsi tě rovnou zeptal Nejde na úrazovku. to vidět, že? <laughs> Díky moc, <jo. laughs> No ne, že se tě rovnou ptal na úrazovku. <laughs> <laughs> ale tam to už jako vidíš ty lidi a už vidíš jako FS Prosperity, SMSK, Benefit, to už jako to jasně, poznáváš jasně. a občas se zakecáte. My jsme, my jsme vlastně jako skupina tak jsme začínali fáze Tauru. Měli jsme tam kanceláře a já to vnímám jako takovou zlatou klícku. Ty hmm. se máš nádherný výhledy, jenomže my jsme potřebovali samozřejmě i komunikovat jako s klienty, s obchodními partnery a tam je strašně špatný signál. Tím, jak jo, ono to jo, právě jo. ty jsi to zmiňoval, jak to má to betonovo-ocelový torzo, jo, jo. a je tam hromada finančních poradců, kteří prostě přetěžují tu síť, a ještě ten vysílač tak byl přesně na opačné straně, než my jsme měli ty kanceláře. Tak se normálně stalo, že po pěti minutách nebo v průběhu 20 minutového hovoru, tak nám to třikrát spadlo, ten hovor. <laughs> Což prostě, když domluváš nějaký obchod s nějakým novým klientem, tak není úplně příjemný. <laughs> to jo, tak teď jsem objednával nový iPhone, úplně mi doma vás signál a zjišťuju, že to je zbytečná investice. Děkuju, děkuju, ušetřil mi Vánoce. Jsem uh, tě. ne, dívej, jako za mě řeknu jednu poznámku ještě stavebně. Uh, vlastně výstava to AZ byla dramatická skrz ty majetkové vztahy těch jako firm, developera, investora a tak dále. potenciál té budovy byl jako násobně vyšší než to, co jako nakonec vzniklo. I ty plány byly jako trošku velkolepější. Uh, za mě to je jako škoda, že v Česku ještě nejsme schopni stavit tak jako velké projekty v vysoké kvalitě. Byl tady velký pokus v Praze, a to jsou ty věže Vítava. Mm -hmm. Nádherný projekt, ale opět jako stavebně relativně v pořádku, a zase tam jako majetkové vztahy, jsou tam nějaké exekučky, nějaká zástava, mm -hmm. jako notářsky jako zavě, ověřená. Opět to neustále. No. Takže mm -hmm. to mi říká, že češi by se měli zatím ještě drobátku držet při zemi až jako tady vyrosteme, skultivujeme ten trh, tak pojďme jako do výšky, ale pořádně a kvalitně. Mm -hmm. Souhlasím. Už, už se nebudeme bavit o tom, kde bydlíš. Přejdeme dál. Ty se ty, ses, ty zmiňoval jsi vlastně eh, různé majetkové spory, exekuce. Pro naše diváky, s jakými nejčastěji právními vadami ty se potkáváš u nemovitostí, když je řešíš? Velké téma. Kolik máme času? No zkus to nějak zhrnout. Já to rozdělím na dvě věci. A to jsou právní vady zapsané v katastru nemovitostí na LVčku. To je ta věc, kterou si může každý zjistit před tím nákupem. Pokud někdo koupí něco, co má zápis na katastru jako právní vadu a nevěděl o tom, tak je s dovolením telátko. A pak jsou věci, které z katastru jako nevyčteš. Takže rozdělím to na pár kategorií. Zástavní práva různého typu, věcná břemena různého typu, práva stavby, Práva nájmů, a pak jsou potom věci, které v tom katastru úplně nejsou, a to jsou nějaké nájmy na dobu neurčitou a další takové nepříjemnosti, které tě dokážou pokazit investiční život. Takže než něco koupím a vím, že jdu do nějakého rizika, tak je potřeba opravdu důsledná důsledná příprava a rešerše, což spousta lidí podceňuje mimochodem. A už jsem řešil pár případů, kdy někdo něco koupil, a potom co s tím? Já jsem taky sám kupoval jeden byt, kde byla nájemnice na dobu neurčitou. Mm -hmm. Paní nájemnice se rozhodla, že už vlastně potom pět let, že nebude platit, že okay. jí to jako nedává smysl úplně to placení toho nájemného. Mm -hmm. A ten občanský zákonník byl dokonce na její straně. To znamená, že on spíš, um, on spíš zlepšoval tu pozici toho nájemníka oproti tomu majiteli. Což bohužel prostě ten náš právní stát je takhle nastavený. No. Otázka, jestli to je bohužel. Tohle se bude, řeknu, zhoršovat. No, zhoršovat pro mě osobně, teď se o tom bavíme pořád v číslech a řešíme jako těžká témata, pro mě je zase největší hodnota bydlení, kvalita bydlení, poskytnout jako dobrý servis v rámci toho bydlení. Udělat takovou nemovitost, které se dobře bydlí, jsou tam příjemní lidi a jsme všichni kamarádi. To je ten můj ultimátní cíl. Mm, ale teď, jak se o tom bavíme, zjišťujeme, že dost lidí už na ty nemovitosti nedosáhne. Hmm. Nemůže koupit bydlet a být svým pánem. Tudíž budou muset do nějaké formy nájmu nebo bytového družstva. A upřímně, nemám peníze, chci do nájmu, chci založit rodinu, je tady riziko, že se budu jako stěhovat každý rok. To je nepříjemné. Takže hmm. zahraničí je opravdu jako běžné, že nemá nájemní smlouvu na 15-20 let na dobu neurčitou. Hmm. Je tam nějaká inflační doložka. Na, co ty říkáš? Tady jsou nějaké nástroje na toho člověka, jak na něho tlačit, aby zvedl minimálně ten nájem nebo ho jako vystěhoval. Můžeš zvedat nájem jako o 30% každé tři roky, myslím, nebo dva hmm. roky. A pokud je nájem jako opravdu nízký, můžeš to zkusit jako nějakou žalobou na nějakou neadekvátnost a tak dále. Jako ty možnosti jsou, ale trvá to. A co je potřeba říct? Ty jsi věděl, co kupuješ. Já jsem to přesně věděl. To je, to je tady tyhle složité případy, to je zase takový, takový můj koníček trošku. Já jsem labužník, trošku, pane trošku, labužník. Trošku, trošku, vyžívám, takže uh, já jsem přesně věděl, do čeho jdu a věděl jsem, všichni mi říkali, tohle nekupuj, to je nesmysl, to je holý nesmysl. Před tebou jsme tam tři majitele. Jo. jo. ale já jsem věděl, do čeho jdu a chtěl jsem, chtěl jsem to vyzkoušet na vlastní kůži. Jo, jo. Rozumím, je to nějaká tvá strategie, víš, co děláš, tak držím palce. Jo. No, e, Marko, já bych se chtěl teďka už trošku přesunout k těm výkupům nemovitostí. Můžeš popsat opravdu pro někoho, kdo neví, co to znamená, co je to vlastně výkup nemovitosti? Můžu, ale to je opravdu široké téma, tak mi možná řekni ty, co si pod tím slovem výkup představuješ. Pěkně zotočil otázku na mě. No, to Perfektní. ne, ono totiž je to. Dobře, tak já to dám jako, zkusím to nějak zglobalizovat. Výkup nemovitosti, jak je to vnímáno jako obvyklá služba, kterou já nemám jako rád, a myslím to jako řeknu jako pejorativně, když řeknu výkup. Proto nejsem výkupčí nemovitostí, ale nákupčí nemovitostí, a ta předložka je pro mě extrémně důležitá. Proti výkupům, jako takový, nemá nic jako tam není nic špatného, pokud ten to, dělá, to dělá dobře, kvalitně a není to hajdlák. Pardon, můžeme můžeš, to vrátit. Můžeš, můžeš. <hý> Proti výkupu nemám jako nic, pokud to dělá člověk, který to má v hlavě srovnáno a tu službu jako nabízí kvalitně a nemá nějaké vedlejší, vedlejší úmysly. Typicky té služby využije člověk, který vlastní nemovitost a potřebuje peníze rychle. Nemá uhum. čas na realitní zprostředkování, které teď jako stojí, vázne. I dřív to trvalo, řeknu, až tři měsíce, než měl člověk peníze v kapse. Uhum. Pokud potřebuje, tak na internetu dvakrát klikne a hned vyběhne reklama. Vykoupíme vaši nemovitost, peníze na dřevo do 24 hodin. Uhum. A teď se pojďme bavit, co to znamená. A je to nesmysl je tady nějaký limit jako vyplácení hotovosti, ekvivalent 10 000 euro, je cca 250 tisíc korun dnešnímu dni. Převod nemovitosti trvá, katastr nebo nějaké zástavní právo. A na co já narážím a co tady jako chci říct, že v tomto biznisu výkupu nemovitostí je spousta jako spekulantů, obchodníků, přeprodejců. A pokud je někdo takový, že potřebuje prodat nemovitost rychle a ty peníze potřebuje rychle, tak je to první varianta na kterou narazí, ale měla by to být ta poslední, kterou využije. Z mého názoru určitě vždycky záleží, vždycky záleží na uh, dané situaci toho klienta. Mhm. Nejsou to nutně vždycky jenom lidi, kteří jsou v nějakých finančních nesnázích. Mhm. To, to třeba s čím my se setkáváme a kdo jsou velmi často naši klienti, protože ty, ty víš, že my ty výkupy děláme, a já já to hodnotím úplně stejně. Buď můžeš na tom trhu dělat výkupy dobře, anebo je dělat špatně. Buď můžeš být ten hajzlák, jak ty zmiňoval, že prostě. Luck, a, jo, Tak já jsem to <laughs> slyšel jinak, uh, myslím si, že jste i řekli jinak, to si potom poslechnu zpětně. Okay. <laughs> Ale. Můžeš to, dělat, můžeš to dělat špatně ve stylu toho, že opravdu nabídneš tomu klientovi absolutně nevýhodnou nabídku a pak ten daný majitel už je ti úplně jako ukradený. A to se velmi často na tom trhu děje a na to přesně cílí tady tyhle reklamy, které na tebe skáčou na, na Facebooku nebo na sociálních sítích a na Google. My třeba velmi často, tak ta naše cílovka jsou právě lidi, kteří, a to je benefitem vlastně třeba naší skupiny, že oni v té nemovitosti dál bydlí. Což třeba pokud ty prodáváš svou nemovitost přes standardní realitní zprostředkování, tak většinou ten nový majitel, který si kupuje tu nemovitost, tak tě v tom nechce nechat bydlet. On v tom buď chce bydlet sám, nebo ano, chce to mít jako investiční nemovitost, ale to se třeba neděje u, já nevím, větších rodinných domů, na které my cílíme. A... Pro nás je to forma v takového, já řeknu, zpětného leasingu. Jo. To znamená, že ten majitel, tak on nám ano, prodá nemovitost mimo Řeknu okamžitě, ale obavíme, že to není úplně okamžitě, kdy mu vyplácíme ty peníze. Je to po podpisu smlouvy a za vkladování na katastere. A nebo jde dát nějaká zápučka zajištěná zástavou? A... Jo, vždycky jsou to nějaké jako individuální tak, řešení, přesně. ale to, co je důležité, tak je, že ten majitel tak se nemusí stěhovat ven. Hmm. On se pasuje do role nájemníka a dál funguje v té nemovitosti. V určitý moment, tak on si tu nemovitost odkupuje od nás zpátky. A to je na co my cílíme. To znamená, že ten majitel pro nás taky klíčová složka toho celého výkupu. A pro proto jsem ti vracel tu otázku, co vidíš pod tím slovem výkup nemovitosti. Uhum. Teďka ty popisuješ, říkáš, že děláme výkupy, ale popsal jsi takovéto klasické oddlužení ve výsledku. Jo? Prakticky, jo. Ale nemusí ano. tam být ten závazek, takže jdete o krok jako dopředu. Dívej, já bych to jenom popsal jako trošku jinak z mé perspektivy, jak to vidím já a jak je mé místo jako v tomto konkrétním oboru, v těchto službách, dovolím si rozdělit realitní trh a lidi na něm na dvě skupiny. Uhum. Nalevo vidím obchodníky a překupníky, nemyslím to nějak špatně, to jsou prostě lidi, kteří dokážou levně koupit, dráže prodat a to je jejich zisk. Na pravé straně barikády to jsou z mého pohledu trošku jiné děti, a to jsou ti, co si rádi hráli s legem, s bákříkama a s pískem, a to jsou ti, co tvoří nějakou hodnotu. Přidanou hodnotu rekonstrukcí, výstavbou, něco prostě koupí a jich zisk vzniká tím, že to prostě nějak povýší. Zvětší, zboří, postaví něco lepšího. Tím vzniká jako jejich zisk. A to, s čím já bojuju vlastně celou, celou dobu, tak já říkám, dívejte se, ten zisk nemusí vznikat fakt jenom tím nákupem, ale ideálně tou rekonstrukcí nebo výstavbou. Pokud se to povede, tak dobrým nákupem, dobrou rekonstrukcí, dobrým prodejem. To je ten sweet spot, kam všichni jako míříme. A proč to vlastně jako říkám? Tady lidi žijou v nějakých zajetých kolejích, že prostě pokud potřebuju hned, potřebuju někoho, kdo dělá výkupy a budou tady řešit nějaký diskonceny ve výši 50-70%. A nebo mi slíbí, zaplatí 100% tržní ceny a dají mi ználecký posudek, který je krásně podkupnutý. Jo? To, to je jedna věc. A já říkám, dívejte se, a je to menší procento z toho balíčku, o kterém se bavíme, pokud vaše nemovitost dává smysl, že tam jde něco rekonstruovat, postavit, je tam nějaký pozemek, tak jsou tady investoři kteří to koupí od vás fakt za 100% tržní cenu a zaplatí ty peníze hned, protože oni chtějí udělat tu výstavbu. A to jsou ti moji klienti, to jsou ti lidi, co prostě chtějí nemovitosti pro nějakou rekonstrukci, výstavbu na pronájem a jsou ochotní zaplatit 100% tržní cenu velice rychle, protože jsou připraveni. Pokud se být mým klientem, ve smyslu využívám služby nákupčího, musí mi prokázat, že máš prostředky. Neříkám, mm -hmm. že můžeš posílat jako výpis účtu, ale musíme se pak a potkat, musím vidět, jaké máš potřeby, kolik máš peněz, co poptáváš a když to přijde, bum, jsme tam, je to rychlovka. A může to být klidně jako nákup od jako řeknu, motivovaného člověka, který by jindy využil nějakou prostě službu typu výkup nemovitosti. Mm -hmm. uh, já si myslím, že spousta nemovitostních skupin i možná investorů do právě tady těchto nemovitostí, co, co ty zmiňoval, tak uh, nechce vykupovat za standardní tržní cenu a ne z toho důvodu, že by se potřebovala okamžitě obohatit, mm -hmm. ale z toho důvodu, že se třeba kryje trošku záda před nějakou případnou recesí. Souhlas. To znamená, že ani my v tuto chvíli tak bychom nedokázali ani nechtěli s ohledem na riziko vlastního kapitálu a kapitálu našich investorů kupovat za tržní ceny. To je, to je prostě velké riziko. Dobré vodítko je, je tady milion společností, co půjčují peníze oproti zástavě nemovitosti. Uh... Nepotkal jsem nikoho, kdo by půjčil více jak 50 hodnoty nemovitosti. To je prostě ta jejich jako bezpečnostní přidážka, prostě 50 mm -hmm, mm -hmm. Rozumím tomu. Jo, uh, zároveň ještě, když se k tomu vrátím. Jsou to často klienti, protože my víme, že teďka na tom trhu a právě díky tomu, že už teďka ten trh je otevřený v rámci informací, je tady spousta finančních poradců, kteří ti dokážou poradit. Mm -hmm. A první, co ta klienta napadne, když už dochází k tomu výkupu, tak proč si ten daný majitel, proč si nepůjčí? Mhm. Ale on často už si třeba nemůže půjčit, protože má třeba hypotéku na baráku nebo nemá dostatečnou bonitu. Často to je třeba nějaký podnikatel, kterému se třeba v průběhu covidu přestalo dařit mhm. a nemá dost... A obzvlášť jako na podnikatele tady ten bankovní systém nepřihlíží úplně jako tak, s tak. otevřenou náručí a stává se nám, že opravdu ten majitel si nemůže půjčit a proto třeba právě tady tahle varianta toho zpětného leasingu nebo toho výkupu tak je, pro něho, tak je pro něho vhodná. Ale není to vždycky. Mě zajímá, když ty se zbavil o, o tvých investorech, kteří jsou připraveni nakupovat nemovitosti i třeba s nějakou další rekonstrukcí přednou hodnotou. Jak, tak, jak vypadá tvůj typický klient? Kdo to je? Uh -huh. A, tak popíšu, jaká je situace kam to míří. Jo. A... Kancelář nákupčů nemovitostí obhospodařuje potřeby třech typů klientů. První jsou investoři, co chtějí buď něco přímo koupit, anebo se chtějí podílet na developerských projektech, nebo chtějí investovat do fondů zatím postavených. To je jedna kategorie, ta řekl bych nejdůležitější. Druhá jsou lidé, co přináší investiční příležitosti. To můžou být rádi makléři, ještě lépe, ideálně přímo vlastníci nemovitostí. A teď se o tom bavíme, těch vlastníků a jejich motivací je jako spousta. Můžou to být lidi, co chtějí prodat a našli si nás nebo našli si mě, nebo jsou motivovaní tím, že prostě potřebují peníze rychle, takhle hledají možnosti a když to dává smysl, tak je propojení s tím investorem. Uh, to je to druhé křídlo. A to, co je uprostřed, to nejdůležitější, tak to jsou developeři nebo lidi, co chtějí jako rekonstruovat. Uh -huh. A tady z tohoto balíčku, když se to jako potká, tak jako dokážeme jako to všechno vzít, to klubičko zamotat a vypadnou z toho pěkné developerské projekty. Perfect. To, je, to je ten ultimátní cíl. Uh. Moc se mi to líbí, tady tahle myšlenka. Je to vlastně už taková, řeknu, nemovitostní skupina. Já tomu nechci říkat jako developerské realitní centrum, protože jednou už tady je a Tomáš Kučra by mě za to asi <laughs> pleštil po obliči, ale jako ano, ve výsledku by to měla být taková, řeknu, až full servisová agentura. Nicméně stále hledám ten ideální tým lidí, stále hledám to své místo jako na trhu, jak se chci specializovat. Je dobrá myšlenka, chci pomoct všem, ale to mě může jako velice rychle pracovně zabít. Jo. Takže teďka po roce všechno přehodnocuju, hledám, jako, co bude to nosné jádro a co bude nějaká vedlejší, vedlejší služba. Perfektní. No. no. nemůžeš být na všechno sám. Vymenoval několik divizí, několik křídel, ale mm -hmm. nemůžeš, nemůžeš, být všude tím obličejem a, to, a, tím mozkem. Tak můžeš být obličejem a mozkem, ale pak musí mít jako ty šikovné lidi, kterým jako stoprocentně věříš. Mm. A, což si řekněme v tom realitním trhu motivace spousty lidí jako nejsou úplně jako křišťálově čisté takže musíš fakt jako hodně přebírat. Teď jsem na nějaké lidi narazil, něco spolu tvoříme, zkoušíme se v několika jako obchodech a když to dopadne, tak si řekneme, jo, OK, jsme kamarádi do konce života a jdeme spolupracovat. Super, super. No tak nepředbíhejme. Uh, ty jsi, já vím, že tvoje expertíza je i v odlužení nemovitostí. Já nechci úplně do toho zabíhat uh, nějak jako, podrobně, Uh -huh. protože řeknu, že i tohle třeba děláme my, uh -huh. ale pokud zase můžeš trošku vysvětlit, v čem to odlužení spočívá. To jsme trošku nakousli u toho výkup nebo odlužení. Uh, typicky to je tak, že člověk má nějaké závazky, které už jako nesplácel, tak má nějakou zástavu na katastru nebo tam hrozí nějaká exekuční dražba a pokud chce člověk odvrátit, tak ho může tak nějak vyplatit jiný investor. Uhum. Zaplatí ty závazky nabíde vlastní svý té nemovitosti. A pak to je otázka, buď se člověk stěhuje, nebo to prostě formou nějakého znájmu splácí. Mm, jsou tady přesně takové ty produkty, máte závazky, my je zaplatíme, koupíme vaši nemovitost, necháme vás tam vydlet a pak máte možnost ji odkoupit jako zpátky. To děláte třeba vy, pokud se nemýlím, díval jsem se na to, děláte to jako máte to nastavené, řekl by, jako lidsky, ale jako kliencky, ale spousta lidí to dělá za tím účelem. Už je to trošku těší z toho právního, z právního hlediska, protože ten právní systém chrání tak trošku ty dlužníky, což upřímně není úplně není úplně špatně. Víc jsem v tomto názoru asi jako jeden z mála, mm -hmm. že bych někomu něco dlužil. Uh, ale velmi často je to nastaveno tak, ale my zaplatíme tvé závazky, koupíme tvůj barák, ty tam budeš bydlet, budeš nám platit nájem. Ale typicky tam je, že pokud jako jednou nezaplatí, tak se něco stane. Mm -hmm. Neříkám, že o ten barák přijde, ale pak třeba zjistí, že jeho nájem byla nějaká bonusová sazba, porušil podmínky, takže se mu nájem třeba strojnásobí v rámci mm -hmm. nějaké smluvní mm -hmm. pokuty. Takže co se stane? Jo, proto, Další kolo dluhů a už se vypadne. Proto proto já říkám, vždycky záleží na tom přístupu. Jo. My dokonce jo. v motu máme, že přinášíme morální hodnotu do výkupu nemovitostí. To je skvělé a toho se držíme. To znamená, hmm. že u nás ten člověk má právo na takzvané tři pochybení, což se může stát. Jo? Hmm. To znamená, že já nevím, spozdí se splatbou nájemného nebo cokoliv hmm. jiného. Případě toho, že ty lidi opouští tu nemovitost, což se samozřejmě děje a bude se to dít, tak buď pokud si ji teda nekoupí zpátky, což hmm. teď ta statistika je, že zhruba každý čtvrtý tak si ji kupuje od nás zpátky, to je poměrně dost? Což je poměrně dost, ale je to zase ta cílovka, na kterou my cílíme. Jo? Okay. Jsou to často třeba podnikatele. Oni hlavně uh, se zaměřují na to, aby dál mohli v té nemo nemovitosti bydlet, aby mm -hmm. třeba rodina zůstala v nezměněném, nezměněném nějakém životním standardu a podobně. Ale v případě toho, že už odchází, tak ano, samozřejmě děje se to, že ten člověk najednou se dostane do situace, kdy nemá ani na to, aby platil nájemné. To prostě potom se to chová jako standardní nájemní vztah. A nebo tak se prostě třeba stěhují, anebo se jim narodí další dítě. A už už to nedostačuje, ta nemovitost. To znamená, že oni se najednou třeba mění lokaci, nebo se stěhují do zahraničí, nebo něco jiného. Nemění dispozice bytu, Takže takže Tohle se děje. Tady záleží na tom, kdo to odlužení poskytuje a jaká je jeho motivace, co je to hmm. jako finální účel. Někdo jenom chce půjčovat peníze za nějaký lehce vyšší úrok a chce si být jistý, tak chce nemovitost zajištěnou zástavou nebo mít přímo vlastnictví. A nebo jsou tady lidi, kterým jde předně o tu nemovitost hmm. a hledají způsob, jak se k ní jako dostat. A to je potřeba jako zvážit si, komu já věřím a kdo je mi jako sympatičtější. Mm -hmm. Pro někoho to může být jenom hele, OK, on chce prachy, dostane prachy, je zajištěný, jsem s ním v pořádku, ale pokud jako já mám a to není nic jako, že proti vám, jak se o tom bavíme, tak věřím vašim modelům, modelu i to, co Míka říkáš, morální hledisko nemovitostech, jak to tady sakra chybí a říkám to už spoustu let. Mm, já bych do toho třeba jako nešel z nějaké jako opatrnosti. Musel bys z něj jako dlouho přesvědčovat, jako hele, nám nejde jako primárně o ten barák, ale o to, abyste jako mohl v tom jako dál žít, platíte nám nájem, to nám vlastně stačí, nám jde o ten výnos prostě z toho nájmu. Jo, určitě. No, eh, Marku, zeptám se tě ještě, a to je poměrně jakoby, komplikované téma, a za mě, tam to je něco třeba, do čeho my nechodíme. Je to, je to právě za mě už trošku jakoby za hranou, ale hrozně rád bych slyšel tvůj, tvůj, názor na tady tuhle tématiku. A to jsou výkupy nemovitostí s věcným břemenem dožití. To se s tím mně přijde, že teď se s tím trošku roztrhl pytel a ono hmm. samozřejmě už to tady nějakou dobu, ale teď je, na mě cílí reklamy všude, i když si myslím, že já nejsem úplně ta cílovka. <laughs> ale opravdu jsou tady, je tady čím dál víc skupin, které praktikují tady tenhle business model. To znamená, že vykoupí od starších lidí nemovitost za samozřejmě zlomkové ceny, byť už i ten zákon tak ochraňuje právě ty prodávající a potom se to dá i ve finále napadnout, pokud by to byla opravdu jako zlomková cena, že třeba hmm. za 20 procent nebo něco takového šíleného. Nicméně ta hlavní myšlenka je v tom, že ten třeba důchodce dostane na dožití prakticky tu nemovitost k vlastnímu užívání a zároveň má nějaké peníze, které si ještě dál může, může užít. Jaký ty na to máš názor? podívejme se na to ze strany, ze strany. Já řeknu konkrétní příklad, který asi demonstruje celou tu situaci a na tom řeknu, co se mi na tom líbí a co se mi jako líbí o trošku mý. kousek odsud byla dva roky zpátky veřejná dražba bytu. Bylo to nějaké dva káčko tady v nějakém paneláku. případ zněl, Stará paní, 75 let, přišla o partnera, umřel v nemocnici a zjistila, že prostě má nízký starobní ducho, že ten vdovský dov, důvod taky není, ducho taky není nic moc a, a, že prostě neutáhne. Prostě barák si rekonstruoval, zateplení, nová střecha, velký úvěr svěčka, a prostě jí to nevycházelo ekonomicky. Mm -hmm. Tak se potkala s nějakým jako rariťákem a vymysleli tady ten způsob, hele, prodáme to, bude tam věcné břemeno dožití. Teď to, co je na tom jako zajímavé a trošku jako morálně sporné, Samozřejmě, nabízeli to za nějaký 60% kupní ceny, nebo tržní ceny. Na té prohlídce bylo 70 lidí. My jsme do toho baráku chodili prostě fakt jako ve skupinkách po deseti. A teď, jako, co je jako hodně zvláštní a je na tu hlavu jako náročné, ten, bar, ten tě moc jako nezajímá. Prostě ta cena je jako lákavá, když prostě po těch číslech. A najednou tam sedí ta paní u toho stolu a lidi se jí ptali na fakt jako zdovolení debilní otázky. Jaký máte tlak? Máte cukrovku? Čím se léčíte? A tady jako vidíš, kam oni jako míří. Takže já to chápu z hlediska těch lidí, co řeší nějakou takovou situaci, a chtějí prostě v klidu dožít a věří tomu, že jim stačí papír na katastru, víc nebřemeno dožití, pa i s tím se dá jako dost jako manipulovat a ten titul jako napadnout. To je taky potřeba říct. Um, tak já to chápu. Opět, je to otázka toho, kdo to koupí. Já si mi představit, že jsem mladý, je mi 30 let, já ten byt budu potřebovat třeba až pro své děti, stačí mi, že roste nějaké jako hodnota té nemovitosti, případně můžu zastavit ty peníze z toho vytáhnout formou nějakou úvěru, ať tam prostě paní jako žije 20 let, mě to jako nevadí. Ale bohužel znám jako dost lidí, co do toho jdou s tím, jako že by paní s cukrovkou ještě krmili cukříkem do kafe, no, aby to jako hmm. A těch lidí to není málo, a proto říkám, jako, hele, já to chápu, jako business model to může fungovat, ale pokud jsem v situaci, kdy tohle chci podstoupit a svůj byt prodat a v tom dožít, tak si sakra budu vybírat toho, kdo to prostě vlastně koupí. No otázka je, jestli ty, i když si to budeš vybírat, tak jestli jsi schopen jako právě ten starý člověk vyhodnotit, komu to prodáš. Jo? Hmm. Jestli... Starý člověk určitě ne, musí mít jako rozmného prostředkovatele. Mm -hmm. To znamená, ten, potom se ta povinnost a ta odpovědnost přenáší na prostředkovatele? Ne, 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 no... Přeneseně. Jako jedna věc je vždycky, ale to, co je v realitách, jako ten klíč, co moc lidi nechápe, není to o katastrofě není to o stavební stránce, je to vždycky o lidech. V tom procesu vždycky nějaký člověk od někoho to kupuje, s někým to stavíš, někomu to prodáváš a ty lidské příběhy jsou různé a tam to je i to zajímavé. To je, kde se to šmodrchá, kde spousta lidí cítí svoji příležitost, ale tohle dokážu vyřešit. Mm -hmm. A u těchto věcí to extrémně důležité. Prostě pokud já si mám spolehat na to, že ten člověk tady to koupí, mě tady nechá v klidu dožít. Nebude mi dělat problémy, typu, že v zimě začne měnit okna, aby mi to znepříjemnil, tak já si musím fakt brát toho partnera vlastně pro ten život. Mm -hmm. To prostě mm -hmm. je jako jak kdyby nové manželství, jako ve výsledku, jo, když to takhle jako popíšu. Takže jo. když přijde taková poptávka, přemýšlím, nadkoupí nemovitosti, kde je věcné břemeno dožití a je tam nějaký starší člověk, tak já se ptám, proč to chceš a jaký máš účel. Nevadí ti čekat jako 20 let? Mm -hmm. No, uh... Pro mě, pro mě je to velmi jako těžké téma. Je to těžké téma. Vždycky, vždycky je podle mě dobré se na to podívat třeba z pozice uh, tvých rodičů nebo prarodičů, jestli jim bys tak. tohle doporučil. Uh, je to otázka. Pro mě, jako říkám, je to, je to, je to náročné, nicméně. Uh, potom když se zase díváš ze strany toho majitele ze strany toho kupujícího, mm. když to tak řeknu ten který, který ví, co kupuje, ale je tam velmi těžké rozplánovat tu časovost těch peněz, protože samozřejmě ten, ten byt nebo dům tak se může, může, může být volný po měsíci, ale může to být taky třeba 30 let, jo. A tak proto bych tam číslo jedna, co si myslím, a řeknu to upřímně, Spousta lidí by v Česku do nemovitostí investovat neměla. Jsou to lidi, co mají kapitál, který si viděli třeba podnikáním a mají nakoupit jednoho bytu. A jim řeknu, dívejte se, může se stát, že trefíte jako nájemníka, který nebude dobrý, budete se s ním dva roky soudit, ty peníze nebudou, budete dát platit v tu hypotéku, pro vás to bude mít dopad na váš jako život. Až budete mít jako peníze na dva, tři byty, tak to koupíme, už tam bude nějaká diverzifikace, jste realitní investor, je to v pořádku. Co ty popisuješ, tak to už je pro člověka, jako fakt, zase jako labužníka v investicích do nemovitostí, co už má jako nějaké své portfolio a nevadí mu uložit peníze někam, kde můžou být třeba 20 let. Mm, mm. A teď je to otázka, jak přemýšlíš ty nad těma penězma, takzvaný ten opportunity cost, hodnota tvých peněz. Mm. A, můžu dát jako 5 milionů do nemovitosti, s kterými nemůžu nakládat. A roztahnout to té nemovitosti, nebo to může dát nějakou akciovou fondu do akcí, koupit bitcoin, kde ten výnos může být jako desetinásobný. To je opět otázka toho, jak ty přistupuješ ke svým financím. A to, jak se o tom bavíme, tak kupovat něco s věcným břemenem dožití je prostě pro lidi, co mají nízké náklady na kapitál, ideálně prostě teoreticky nulové, nejsou to půjčené peníze a mají ten čas. Hmm. Ano, pak ve finále zase, ale ten, ten vlastní kapitál je nejdražší, protože, protože víš, kolik je to stále si ten kapitál vydělat. No, tohle byla krásná debata, jako pár týdnů zpátky u kafe s kamarádem a ptal jsem nějaká je hodnota peněz. A, a přesně padla tahle myšlenka. Hmm. Pokud jsi se hmm. vydřel, tak je jako sakra velká, pokud jsi to zdědil nebo vyhrál ve sportce, tak je nižší, ale za mě ten benchmark je, jak to vyjádřím ekonomicky, terminovaný vklad na jeden rok. Kde máš teďka zhodnocení 5%? Pokud já investuji do něčeho, kde nemám aspoň 5%, tak se cítím, jako že vydělávám jako málo. Jo, ona dokonce jako Česká národní banka uvádí takzvanou bezrizikovou sazbu, jo, kde, kde ta se právě pohybuje někde okolo 5-6%. Mm -hmm. mm často třeba ten benchmark, tak můžou být třeba protiinflační dluhopisy. To jo, ale tak to byla jako unikátní příležitost. A, pro, a teďka... proto, proto, já neříkám, jako, že to je 12%. Jo? Teď. To byla unikátní příležitost. Možná i my dva to bychom si nějaké nakoupili. Poděkovat. Možná i my dva bychom se nějaké nakoupili, když bychom to věděli. Já jsem to měla z toho, tu nabídku. Fakt? A já jsem si říkal, to to je krávina. <laughs> já tomu nevěřím. <laughs> a teďka toho lituju, no. A, to je látko. To je kolik, dva roky zpátky? Šilerová to vydávala, no, že? No, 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 no. tak ti, co to koupili. Byla, byla, na to kampaň přece. Dalo se to kupovat i, i tvým dětem jako vánoční dárek. No, tady tohle za mě ukázalo jednu věc, a to je ta lesk a bída finančních poradců a investičních poradců. Uh, tohle nebyl product, produkt, kdyby si mohli narazit nějakou marži. Takže měli důvod to svým klientům doporučovat. Radši jim prodávali dál ty konceky a další prostě podílové fondy. A tady tohle ti nabídli vyloženě, řeknu, wealth manažeři nebo family offices, nebo prostě lidi, kterým platí za to, hele, tu máš peníze a ty mi řekni, do čeho mám investovat, jako si platíš mm -hmm. tu službu. Mm -hmm. Tak ve výsledku se těm proti dluhopisům dostalo relativně málo lidí, což je jako škoda. No tak buď se tam dostali vlastní iniciativou, nebo právě tady přes wealth managery, nebo třeba přes honorované poradce, tak. Což byly prakticky jediné možnosti, no, protože tam není, není, žádná provize. No, eh, hodně jsme zabrusli do investic a tady vlastně, abych tě udržel, a už to bude dokonce moje poslední otázka, Marku, já jsem vždycky každého takhle um, účastníka tohohle podcastu, tak se ptám, jak nebo jak velkou část tvého portfolia tak tvoří nemovitosti? Bavím se o investičním portfoliu. Teď velmi malinko. Mám koupený ten podíl na bytě volmouci. A, je to, jak jsem říkal na začátku, říkám to všem, nenakupovat, čekat na druhý kvartál příštího roku, kdy to přijde. To znamená cash is the king? 100%. To bude platit, už to platí minimálně půl roku a vidím to i s jednání s firmama a tak dále. Ale další dva roky to bude platit desetinásobně. Tak jo, Marku, moc krát děkuji za rozhovor. Děkuji. Já doufám, že se vám náš rozhovor líbil, že jste si odnesli nové informace a zajímavé aktuality nejenom z nemovitostního trhu, ale třeba i z těch těžších témat, o kterých jsme se bavili, a to jsou třeba právě ty výkupy věcná břemena a podobně, různé právní vady na nemovitostech. Budeme samozřejmě rádi, když nás v téhle tvorbě budete podporovat, děláme to pro vás a tou, největší formou podpory je pro nás taky vždycky zpětná vazba. Abychom věděli, co se vám líbí, co rádi posloucháte a o čem bychom měli třeba točit příště. Díky moc a budu se na vás těšit u dalšího dílu. Marku, děkuju. Taky děkuju za pozvání. Mějte se. Mějte se.